Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska mám pro vás klasicky na konci měsíce zase oblíbence. Tohle teda budou oblíbenci za březen 2020. A rovnou se dovrhnout na ty jednotlivé produkty a začala bych tady tou těnkou, co mám teďka zrovna na sobě. Je teda od MAC-u v odstínu Fleur de Coral. Je to taková nádherná nude, růžovo-korálová barva. Myslím si, že teďka na jaro a na léto je fakt úplně nádherná. A nosím ji strašně ráda, teďka teda ne tolik, když jsem doma a nemaluju se, ale rozhodně teďka patří k mým nejoblíbenějším. Je strašně příjemná na puse, připadá mi, že to je spíš takový jako balzám, i když to je normálně hezky pigmentovaná rtěnka. A dávám si přes ní trošku lesku a myslím, že vypadá moc hezky a mám pocit, že to je teďka limitovaná jarní kolekce. Takže pokud byste si ji chtěli ulovit pro sebe, tak si nejsem úplně jistá, jak dlouho bude dostupná. Druhý oblíbenec teda není vyloženě březnový, já tady ten olejček používám už nějak od prosince, řekla bych, a ještě jsem ho tady nezmiňovala. A je to teda Veleda, tady to je napsané jenom německy, to se ani nebudu snažit číst, ale je to jakoby mateřský těhotenský olejíček na bříško, protistrým a tak podobně. Je teda neskutečně příjemný, mě hrozně voní. Je to taková úplně uklidňující vůně, já si strašně moc užívám ten rituál vždycky večer, když se vykoupu a namažu si tím celé tělo, nebo celé tělo, mažu si tím bříško, prsa, boky, takhle jako trošku i na ty spodní záda a zadek a stehna. A co na něm mám ráda asi úplně nejvíc je to, že se strašně dobře vstřebává. Já úplně nenávidím být jako opatlaná od oleje a strašně moc těch olejíčků mi přijde, že se vůbec nevsakuje do pokožky a tady s tím teda nemám absolutně problém, nádherně se vsakuje. Co se týče nějakých těch účinků, tak musím říct, že já ho používám hlavně z toho důvodu, že to je hrozně příjemný a že potom ta pokožka tím, jak se rozpíná, tak jakoby svědí míň, samozřejmě nemyslím si, že pokud se budete mazat nějakým olejíčkem, že 100% vám to zabrání vzniku strý. Co jsem si tak četla, tak je to spíš jako genetická záležitost a spousta žen se maže poctivě klidně dvakrát, třikrát denně a stejně ty strie mají. A na druhé straně stojí spousta žen, který se během těhotenství nenamazali ani jednou a nemají jedinou strii. Takže nejsem si jistá, jak moc to pomůže. Myslím si, že to určitě neuškodí, ale hlavně je to příjemný, takový, že se prostě hezky namažete a krásně to voní. Mně se teda zatím žádný strie neudělaly. Nevím, jestli na tom má ten olejček nějaký podíl, možná jo. Ale jak říkám, spíš si myslím, že to je genetika. Každopádně můžu ten olejček 100% doporučit. Klidně i těm z vás, co nejste těhotný, protože opravdu nádherně voní, je strašně příjemný na té pokožce a myslím si, že je skvělý. Tak další kosmetický produkt, který tady mám, je tady ten gelík od Origins. Než začnu mluvit o tom, jak je úžasný, tak ano, je to neskutečně malý balení, což pro spoustu lidí může být nepříjemný překvapení, protože to není úplně levný produkt. Samozřejmě, když si to objednáváte, tak tam máte napsaný, že to je jenom 10 ml, ale stejně, když vám to potom přijde, tak vás to i tak může překvapit, že to je opravdu strašně maličký. Na druhou stranu, když jsem si četla recenze na tenhle produkt předtím, než jsem se ho objednala, tak naprostá většina lidí psala, že i tak ten produkt vydrží fakt jako několik měsíců, protože ho spotřebujete vždycky úplně miniaturní množství a můžu to teda potvrdit, když tak pozoruju, kolik toho na tu pleť vždycky dám, tak jsem přesvědčená, že několik měsíců asi vydrží. Takže to ve finále jako není tak hrozný, že nemusíte se bát, že by vám to za 2 týdny došlo, ale je to takový vtipný, že to je fakt úplně pidi produkt. Každopádně, co se týče jeho účinku, tak já jsem naprosto nadšená. Je to teda gelík na pupínky, to jsem ještě asi neřekla. A když jsem ho použila úplně poprvé, tak jsem si ho dala na takovej velký hluboký pupínek tady někde na čelisti a normálně přes noc mi úplně splasknul a do 2 dnů byl pryč, což mi přijde úplně neskutečný. Já teda tady těch produktů, co pomáhají na pupínky, jsem zkusila za svůj život nespočet a musím říct, že s žádným jsem nebyla tak spokojená jako tady s tím a toho používám fakt teprve pár dní a už jsem si řekla, že ho musím do těch oblíbenců zařadit, protože mi přijde úplně úžasný. Takže pokud vás trápí nějaký akné, pupínky, nejsem si jistá, jestli by to bylo vhodné vyloženě na takovýto hluboký cystický akné, spíš si myslím, že to je lepší na to, když máte prostě někde takhle pár pupínků, tak to opravdu dokáže s tím strašně pomoct a rozhodně to urychluje hojení a tak. Co se týče té vůně, trošku mi připomíná zubní pastu nebo něco takového. Když jsem se k tomu čuchla poprvé, tak jsem cítila jako lékárnu, jestli možná trošku
takový mátový vůně, to by mě možná vzbuzuje ten pocit, že to voní jak zubní pasta. Ale prostě opravdu stačí maličkatý množství, úplně nepatrný si naťupkat na prst, to si dáte na ten pupínek a do druhého dne nebo do pár dnů je prostě pryč. Takže moc doporučuju tady ten gelík. A celkově poslední dobou se ze mě trošku stává takový jako skincare junkie. Kupovala jsem si teďka nějaký nový produkty, protože možná, jestli jste to zaznamenali ve vlogu, tak jsem zkoušela předtím nějakou kosmetiku, ta mi nesedla, tak teďka zkouším zase něco jiného. A musím teda říct, a musím to zaklepat, že mi přijde, že se ta pleť začíná dávat docela dohromady. Takže je dost pravděpodobný, že v nějakých dalších oblíbencích se objeví další pleťové produkty a eventuálně můžu teda natočit i nějakou updated péči o pleť, protože jsem ji teda netočila strašně moc dlouho, podle mě jsem ji točila před 2 lety, když jsem nějak začínala na YouTube a absolutně není aktuální. Mezitím jsem tu péči změnila fakt jako několikrát a nepoužívám v podstatě skoro vůbec nic z toho, co jsem používala předtím. Nejsem si teda úplně jistá, ale už by to asi chtělo natočit nějakou tu aktualizovanou verzi. Každopádně teďka teda ty produkty teprve zkouším, takže mi to ještě bude nějakou dobu trvat, než si to tak jako ustálím, ale jinak se na to určitě můžete těšit. Já teďka cítím, že mě trošku začínají zlobit hlasivky. Každopádně mám tady poslední produkt z kosmetiky, dá se říct. A je to tady to mejdlo od Soda Sun Cosmetics asi. Je teda takový přírodnější a je levandulový. A já jsem se do tady toho mejdla tak strašně zamilovala. Prostě teďka každý mytí rukou je úplná aromaterapie. Ta vůně je úplně neskutečně nádherná, pokud máte rádi vůni levandule. Pokud ne, tak to asi nebude úplně to pravý ořechový. Ale to je fakt tak strašně uklidňující, příjemná vůně. Píšou tady jemné a pečující 100% rostlinné mýdlo pro denní mytí rukou. Je také vhodné pro celkovou péči o tělo. Takže teda nejenom na ruce, ale můžete to mít normálně jako sprcháč asi, což bych teda mohla začít dělat, protože to fakt krásně voní. A my jsme tady to mýdlo kupovali v nějaký zdravý výživě, prostě většinou ty zdravý výživy mají nějaký sekce i s kosmetikou. Takže jsme to koupili tam, ale mrknu se, jestli náhodou nepůjde sehnat i online. Myslím si, že by možná mohlo, i když já teda tady tu značku vůbec neznám, a vzali jsme to tak jako náhodou, ale jsem fakt úplně nadšená a myslím, že tohle to bude mýdlo, který budeme kupovat pravidelně. Nehledě na to, že teďka si asi všichni z nás často myjeme ruce a my jsme doteď používali hodně takových těch jakoby antibakteriálních mýdel, jako je Sanitol a tak. Takže si myslím, že je občas fajn to prostřídat i něčím šetrnějším, přírodnějším, aby ty ruce zase tak strašně netrpěly. A musím říct, že já si teda myju ruce teďka hodně často a nemám je vůbec suchý. A myslím si, že to je teda i díky tomu, že používám tady to mýdlo. Tak myslím, že už jsem ho vychválila dostatečně. Můj úplně předposlední oblíbenec je teda zase z takový tý spíš těhotenský sekce. A je to tady ten polštář těhotenský, který se mi nevejde na kameru. Každopádně takhle do toho tvaru jakoby U. Já vím, že se ty polštáře dělají jako různě, že jsou buď jenom jako takhle rovný, nebo do C-čka, nebo takhle ty jako úplně obrovitánský, já mám teda tady ten. A musím říct, že už bych se bez něj fakt nevyspala. To je tak strašně příjemný. Já než jsem si ho koupila, tak jsem spala s takovým menším polštářkem, který jsem si dávala aspoň pod nohy a pod bříško, aby mi to trošku pomohlo. Ale vždycky, když jsem se otáčela, tak jsem si ho prostě musela brát sebou a bylo to takový neúplně příjemný v noci. A tady to, jak to máte po obou stranách, můžete se otáčet, jak chcete a vždycky tam máte ten polštář, tak je to fakt strašně příjemný. Vilda mi ho hrozně závidí. A myslím si, že je dost možný, že s ním budu spát i potom po porodu, protože je to fakt takový pohodlný. A vím, že spousta lidí to potom používá i třeba na kojení nebo tak. A já když jsem si ty polštáře hledala, tak jsem teda měla trošku problém s tím, že se mi jich spousta nelíbila, protože buď měly divný složení, že to prostě byl jako polyester a to jsem si říkala, že úplně nechci spát v polyesteru, že by se mi líbilo spíš něco bavlněného. A když už to bylo bavlněný, tak mi přišlo, že to má takový jako hrozně přeplácený vzory, nebo ten materiál mi fakt přišel takovej zvláštní. A málo kdy jsem našla právě takhle hezký, čistě bílej. Tady ten jsem nakonec pořídila na Etsy a mám pocit, že je z organický bavlny, že je hypoalergenní a tak. Jsem s ním hrozně moc spokojená, takže pokud hledáte nějaký kvalitní, hezký, jednoduchý těhotenský polštář, tak se na něj určitě mrkněte, rozhodně ho doporučuju. No a dostáváme se ke konci videa a mám pro vás klasický
knížku. Tenhle ten měsíc jsem přečetla Slepou mapu od Aleny Mornsteinové. Jestli sledujete tyhle ty videa pravidelně, tak už jste si asi všimli, že Alena Mornsteinová patří k mým oblíbeným spisovatelkám. Už mi vlastně chybí přečíst jenom hotýlek od ní a budu to mít všechno a budu doufat, že brzy vydá zase něco novýho. Tahle ta knížka je hodně podobná těm, co jsem od ní četla. Ten její rukopis je fakt takovej znatelný. Většinou v těch knížkách popisuje osudy třeba celý rodiny za nějaký dlouhý časový úsek. Tady to je, myslím, od války až po pád komunismu. A sledujete tam osudy několika lidí a není to prostě nic nějak jako extra neuvěřitelného, ten příběh. Je to fakt takový spíš ze života, hrozně hezky a čtivě psaný. Nemůžu říct, že by to bylo jako úplně veselý, ale zároveň nemůžu říct, že by to bylo smutný, i když stane se tam třeba pár věcí, které nejsou úplně hezký, ale celkově je to takový prostě ze života. Já vám teda zase přečtu, co je napsaný tady vzadu, abyste měli aspoň maličko lepší představu o tom, jaká ta knížka je. Anna, Alžběta, Aneška. Tři ženy, tři generace, jedna rodina a mnoho životních zvratů, traumat a tajemství. Příběh začíná před první světovou válkou, kdy Anna, vypravěččina babička, odjíždí přes odpor svých rodičů s vyvoleným Antonínem do pohraničního městečka na severu Čech. Jakoby počáteční písmeno jejich jmen vyjadřovalo naději, že právě tady spolu mohou začít nový život. Jméno však současně symbolizuje i to, co si vybrat nemůžeme, co je nám dáno jako rodinné dědictví, které si přeze všechno odhodlání ke změně vždy neseme sebou. A nebo také osud, na jehož zkoušky máme jen pramalý vliv. Nový začátek se tak záhy mění v boj o přežití, když je Antonín na frontě raněn a u Anny propuká tuberkulóza. O čtvrtstoletí později pak čeká jiný nový začátek jejich dceru Alžbětu, která musí prchat před německou armádou, zabírající pohraničí a po dalším půlstoletí zmíněný dramatický zásah osudu, tentokrát v podobě důstojníka STB i život vypravěčky příběhu Anešky. Aleně Mornsteinové se nade všechnu pochybnost podařilo napsat strhující a mnohovrstevnatý románový příběh. V něm sleduje nejen životy tří hlavních hrdinek, ale i řadu dalších postav, do jejichž osudů zasáhly dramatické události 20. století. Ta knížka je teda docela tlustá, má 394 stránek, ale myslím si, že většina lidí asi přečte během chvíle, protože fakt jako čte se to úplně samo. A hrozně se mi na těch románech od tady té spisovatelky líbí to, že to je zasazený do nějaký té určitý historický události a ten kontext je prostě pravdivý, že to je taky takový jako trošku náhled do historie. Já, co jsem slyšela, tak ona si vždycky dost studuje všechny ty věci, o kterých píše a je to prostě hrozně hezký čtení. A teďka tady vidím, že to byla asi její úplně první knížka. Každopádně pokud byste měli tip na nějakou podobnou knížku nebo podobným stylem psaný román, tak mi určitě dejte vědět, protože mě to opravdu hrozně baví. A rozhodně si myslím, že to stojí za přečtení stejně jako její další knížky. Tak a tím se dostáváme teda na konec tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo, že jste našli tipy na nějaký fajn produkty. A jinak mě nezapomeňte odebírat, pokud ještě neodebíráte, a sledujte mě na Instagramu, na Facebooku a na mém blogu. Všechny linky máte v popisku. A mějte se moc hezky, budu se na vás těšit zase příště. Tak pa!